Dobrý den, mé jméno je Samuel Fuchs a rád bych vám představil moji letošní středoškolskou odbornou činnost na téma vliv demografických a ekonomických faktorů na výdaje na zdravotnictví, a to konkrétně v Číně a v Indii. Toto téma jsem se vybral z důvodu, že jsem chtěl porovnat dva nejlidnatější státy, a to z ekonomického a demografického hlediska, a následně tyto údaje využít k analýze jejich dopadu na výdaje na zdravotnictví. Myslím si, že výsledky mé práce mohou posloužit jako podklad pro tvorbu efektivnější zdravotních politik nebo jako podklad pro efektivnější alokaci finančních prostředků ve zdravotnictví. Zde jsou mé cíle práce. Budeme se tedy zabývat dvěmi výzkumnými otázky a ta první výzkumná otázka zní, jaký vliv měl demografický ekonomický profil na výdaje na zdravotnictví v Číně a v Indii, a to konkrétně v období od roku 2000 až do roku 2020. A ta druhá výzkumná otázka zní, jaké jsou predikované výdaje na zdravotnictví v Číně a v Indii, a to v období 2021 až do roku 2040. Nyní vám popíšu proměny, které vstupují do mého modelu. V práci jsem pracoval s nezávislými proměnnými a s jednou závislou proměnou, a ty nezávislé proměny charakterizují tzv. Demograficko-ekonomický profil země. Pracujeme tedy s jedním ekonomickým faktorem, a tím je HDP per capita. Dále zde máme zastoupené 3 demografické faktory, a to populace, index závislosti druhého typu a střední délka života. A dále zde pracujeme s jednou závislou proměnou, a to jsou výdaje na zdravotnictví, které jsou vyjádřeny jako podíl u HDP na obyvatele. A výběr těchto proměnných závisel na 2 kritériích, a tím prvním důležitým faktorem je fakt, že studie už dříve prokázaly souvislost mezi těmi proměnnými, a také důležitým faktorem byla dostupnost dat, která umožnila dlouhodobou analýzu. Nyní se budeme zabývat statistickými metodami. Nejprve jsem provedl tzv. Lineární regresi prvního stupně, kdy jsem zkoumal vliv jednotlivých proměnných a jako nezávislé proměny a zkoumal jsem jejich vliv na výdaje na zdravotnictví. Ukázalo se zde, že mezi proměnnými je tzv. Vysoká korelace nebo vysoká statistická souvislost. To tady způsobilo problém s tzv. Multikolinearitou a to mě vedlo k tomu, abych vytvořil faktorovou analýzu. A následně jsem tady převedl ty všechny 4 proměny do jedné komponenty, která nese název demograficko-ekonomický profil země, a tím jsme tedy snížili dimenzionalitu, neboli jsme snížili počet proměnných a vytvořili jsme tu komponentu. A následně jsme v lineární regresi druhého stupně měli tu komponentu jako nezávislou proměnou a tu závislou proměnou zůstaly právě ty výdaje na zdravotnictví. Následně druhá část se týká těch predikčních modelů, kdy jsme se snažili odhadnout ty výdaje na zdravotnictví až do roku 2040, a proto jsme použili lineární a ještě také exponenciální regresy. A ten výpočet těch predikovaných hodnot závisel na predikovaných hodnot těch 4 proměnných, a ty 4 proměny jsem přepočítal pomocí takzvaného Z-score, když jsem vzal tu jednu predikovanou hodnotu té dané proměny pro daný rok a odečetl jsem ode ní průměr historických hodnot té proměny a následně jsem ten čitatel vydělil směrodatou odchylkou. Tím jsme tedy odstranili rozdíly v měřítkách proměnných. Následně to Z-score jsme vynásobili vahou, která je daná už z té faktorové analýzy, a úplně v posledním kroku jsme ty jednotlivé komponenty sečetli pro ten daný rok a získali jsme tím tu jednu predikovanou komponentu pro ten každý rok. Zde mám výsledky regresního modelu. Vyšlo nám, že v
Číně růst faktorového skóre, tedy té komponenty o jednotku, vede k růstu výdajů na zdravotnictví, a to konkrétně o žádná celá 41% HDP. V Indii je to opačné, čili růst faktorového skóre o jednotku vede k poklesu výdajů na zdravotnictví o žádná celá 42% HDP. Zde vidíme graf, který znázorňuje predikované výdaje na zdravotnictví. Můžeme si zde všimnout těch historických hodnot, a to od roku 2000 až 2020, a dále ty predikované výdaje na zdravotnictví. A ty predikované výdaje jsme dostali tak, že jsme právě tu komponentu pro ten každý rok dosadili do toho regresního modelu, který byl tady. A vyšlo nám tedy, že u Číny se předpokládá růst těch výdajů na zdravotnictví, naopak u Indie se předpovídá pokles. Ty šedé linie znázorňují tzv. Intervaly spolehlivosti, které určují rozmezí, kde se s určitou pravděpodobností nacházejí ty predikované hodnoty těch výdajů na zdravotnictví, ukazují tedy nejistotu predikce. Jedna studie v Číně ukázala, že výdaje na zdravotnictví v Číně rostou exponenciálně. To mě tedy vedlo k tomu, abych to otestoval i u Indie. A vidíme tedy, že exponenciální regrese naznačuje zrychlující se tempo růstu těch výdajů na zdravotnictví, zatímco v Indii tak ta exponenciální regrese způsobila pomalejší pokles těch výdajů na zdravotnictví. Zde mám shrnutí hlavních výsledků, takže víme, že demograficko-ekonomický profil má pozitivní vliv na výdaje na zdravotnictví v období 2000 až 2020, zatímco v Indii je tento trend opačný, tedy demograficko-ekonomický profil má na výdaje na zdravotnictví negativní vliv. Číně se tedy předpovídá růst výdajů až do roku 2040, zatímco v Indii je to opačné, tedy se předpovídá pokles výdajů. A právě, abychom tento rozdíl pochopili, tak je potřeba si to vysvětlit na různých faktorech, jako například strukturálních, demografických nebo ekonomických. Je to tedy hlavně dáno rozdílným financováním toho zdravotnictví. Na případě Číny tak víme, že v Číně jsou častější tzv. Vyhřené výdaje, kdy vyšší HDP umožňuje více investovat do modernějších technologií na zdravotnictví nebo do infrastruktury. Naopak v té Indii tak převládají tzv. Soukromé výdaje, kdy lidé si většinou tu zdravotní péči hradí sami, což závisí na finančních možnostech těch obyvatel, a to vede k nerovnoměrnému růstu těch výdajů na zdravotnictví. A právě to je dáno prioritami vlády, kdy víme, že v Indii se více snaží investovat například do industrializaci nebo do infrastruktury. Dále zde tedy máme ty demografické faktory. Víme, že v Číně je vyšší podíl těch starších lidí, což způsobuje vyšší poptávku po zdravotní péči. Na rozdíl v Indii víme, že je zde větší zastoupení těch mladších lidí, což nevede k té poptávce po té zdravotní péči. Nebo víme, že v Číně je vyšší střední délka života na rozdíl od Indie. Zde máme ještě na závěr nějaké doporučení pro další výzkum. Myslím si, že další výzkum by se mohl zaobírat detailními regionálními rozdíly. Například v Indii tak by se mohlo zkoumat vliv decentralizovaného financování na výdaje na zdravotnictví. Naopak v Číně by se mohl zkoumat vliv různých zdravotních reforem na ty výdaje na zdravotnictví. Myslím si, že by se mohly také provést pokročilejší predikční modely, které by mohly predikovat přesnější výdaje na zdravotnictví. Děkuji vám za pozornost a nashledanou.